Je velikonoční pomlázka hodnotná tradice, kterou stojí za to udržovat, nebo se ve skutečnosti jedná o násilí na ženách, které by v jiné dny v roce neprošlo? O tématu diskutovali poslanec Patrik Nacher a Johana Nédlová z organizace Consent. Všichni zažívají během těch velikonočních svátků to trauma. Ne každý, kdo praktikuje koledu a pomlásku, se během ní nechová dobře, ale data, která máme od společnosti Behavio z roku 2019, říkají, že zhruba 2/5 žen někdy během pomlásky zažily bolest, 1/3 zůstaly modřiny, 1/10 během toho cítila ponížení a strach a každá 10. pak ta situace ji přivedla ke slzám. Což je ten problém a je potřeba se o tom bavit, protože prostě spousta koledníků se během hodování, koledování nechová slušně a tím, že nám vlastně ubližují. Myslím si, že prostě na těch tradicích ta společnost stojí. Já zároveň souhlasím i s tím, že někdy, zejména ti mladí koledníci, se třeba opijí, zejména když jako celý dopoledne jako s tou pomláskou běhají po té obci, takže potom už ty následující návštěvy mohou takhle působit, ale to je skutečně o tom, konkrétním případu a o tom říct jasně ne, prostě i toho třeba opilého koledníka vůbec nepouštět dovnitř, protože tam já tomu rozumím, že to může být pro tu dívku, ale konec konců i třeba pro ty kluky kolem, kteří jsou, kteří se třeba za to stydí, tak to může být nepříjemné. Ale zobecňovat z toho, nebo zobecňovat tyhle ty případy, a jako útočit na tu tradici mi nepřijde jako v pořádku. Pojďme řešit ty věci, pojďme se bavit o tom, jestli je v pořádku, aby u každého domu si vykoledují vajíčko a vykoledují si jednoho panáka. A je jasné, že potom, když těch panáků mají 10, tak se takhle chovají bez ohledu právě na to, že se jedná o Velikonoce. Přece když je člověk jako pod vlivem alkoholu, tak se někteří chovají agresivně i mimo Velikonoce a také se nezakazuje pití alkoholu. Jo? To znamená, že pojďme se bavit o tomhletom, ale neútočme prosím pěkně na tu tradici a na ty zvyky.